Takhle to dopadá, když vám napíšou, že vám dýmce pošlou ještě trošku příslušenství navíc. Čus, tady Kuba z Dýmkařova koutku a jak vidíte, dneska jsem kompletně zavalen produkty. Mám tady tenisákovitý, krabovitý stojan, jsou tu štětky, mám tady HMS-ko, transportní tašku a hlavně dost atypickou dýmku. Od koho to všeho je? Je to od renovované české firmy Medius Design. Ano, je to firma, která prošlapala jméno České republiky na dýmkařském písečku, která světu dala silikonové hadice, první skleněné dýmky s kovovými podstavci, fenomén dýmkařských koktejlů a podsvětlování a jsou z Brna, což je na Brno docela dobrý. Jak vidíte, tenhle prckoš a to moderní, nejnovější, je to zkrátka další Meduza. Akorát tohle model Seablum, nejnovější a taky nejmenší přírůstek do jejich sépiovité rodiny. A je dost speciální v tom ohledu, že, když to tady všechno vidíte, tohle je jen malý zlomek ekosystému produktů, který Medius nabízí. A většinou u svých dýmek to dělá tak, aby všechno, co jste si koupili, bylo od Medius. To znamená, že mají vlastní nosiče na uhlí, tabákovou značku Medite, mají vlastní korunky, HMS-ka, hadice, náustky, pružinky, pak úplně všecko, na co pomyslíte. Ale tady u Seablum je to zajímavější, protože nabízejí i možnost si konečně dát na jejich modely vlastní korunky a taky používat vlastní hadice. Jo? Wow! Ve světě něco naprosto běžného, ale u Medius nevídaného. Takže dneska tu mám na recenzi právě Seablooma, který tak nějak má být nejdostupnější a dejme tomu snad za nějaký čas masově rozšířenější Meduzou, protože má i tu možnost uspokojit jakéhokoliv dýmkaře. No a já si tuhle dýmku proklepnu. Proklepnu to jest. A dejme se do skládání. Trošku jsem tady uklidil a nechal jsem tady jenom komponenty, které jsou potřeba ke složení Seablumu. Začneme podstavcem. Podstavec má 6 noh, z toho 3 takové poloamputované, skriplané a k tomu má 3 packy, které jsou nahoře chráněny takovým silikonovým obalem, což je super, protože si okov nepoškrábete to sklo. Dostanete ho takhle v šedé barvě, nebo v té tenisákovité, jak jste mohli vidět předtím. Tohle je dost zvláštní barva, nevím, jestli by to byla zrovna moje první volba, proto jsem šáhl primárně po té šedé, ale tak jako na ukázku, kdo máte zvláštní tenisové choutky, může se vám hodit. Uvnitř toho stojanu je takové mezipatro, do kterého si můžete dát světýlko. Ať už jakékoliv vaše, nebo i Medius dodává takovéhle, které by se hodilo na roze... Jak to ukázat? Na to, abyste mohli třeba rozehnat hejno havranu. Je to opravdu intenzivní. Takže si dáme dovnitř, zatím ho teda zapínat nebudu. Stojan. Druhá podstatná část dýmky je samotná váza. Krásně provedená, takové jemné modré, podobně jako třeba Shisha Original Mood. Je tlustostěna, takže se nebojte, abyste si náhodou třeba něco neuštípli, nebo aby vám při mytí ta dýmka začala samovolně praskat. Medius to má ověřené a dlouholetou výrobou to sklo dotáhlo k dokonalosti. Poses, dobrý. No, v téhle fázi si musíte zvolit, jestli chcete kouřit s vlastním příslušenstvím, to znamená korunkou a hadicí, anebo zase z produktů Medius. Pokud si zvolíte ty jejich produkty, tak musíte mít tácek takovýto, korunku a HMS-ko takovéto a downstem nasazovací. A pak už to jenom všechno skloubíte k sobě. Korunku, downstem natěsnění, tácek, cik. Mi tam ještě chybí těsnění, to mám tady, to je jen tak pro ukázku, povíme samozřejmě o těch komponentech něco navíc. A teďka, kdybyste chtěli vlastní korunku, odložíme, sundáme downstem, hop, tak
Tady je přímo tácek pro použití z vlastní korunku. Jak vidíte, má tady trn. Downstem je šroubovací, nikoliv nasazovací. A tady už to těsnění mám přímo v tom. A tohle je řešení pro vlastní korunku. Budete potřebovat taky zpětný ventil. Slyšíte to jemné pískání? Tak tohle je vlastnost, která mi na té dýmce štve vlastně úplně nejvíc. A protože těch negativ tam zase tolik jako není, tak tohle bylo něco, co mě triggerovalo téměř furt. Když kouříte, tak pokaždé, byť málo, nebo i trošku více, vyfouknete ten dým tím zpětným ventilem, tak on píská. A já si říkal, co to sakra je jako za vlastnost? Až jsem si přečetl návod a tam bylo napsáno, že ten pískavý zvuk je schválně, aby se nestávalo, že se medúza vytopí. Takže zvláštní reminder ze strany firmy a mě osobně to trošku jako štve. Ale jinak ta dýmka nevydává žádné horší zvuky. A teď šlauch, ten jenom zabodnem, tady do boku a je to. Prodávají se i k tomu konektory, takže si můžete přidat i vlastní hadici. Co se týče medius náustku, tak ten je hliníkový, velice lehký, docela tlustý a relativně krátký. Takže je to o tom, co preferujete nebo jaké mindráky si léčíte. Mně se docela líbí, ale já mám raději delší. Takže to máme tenhle model, skoro už sestaven. A dobrá věc na odložení je tady takové očko, kde si můžete přichytit hadici. Což je takové, jak to má Škodovka, simply clever řešení. A když chci kouřit, tak převážně s vlastní korunkou, protože já jsem si moc řešení od Medius neoblíbil, protože je to spíš designované na kouření ať už jejich vlastně meditéčka produktu, anebo obecně světlo s nižší teplnou odolností. A Hotwave i HMSko ještě do toho velice kotlí, prostě pouští spoustu tepla, je to velké HMSko na 3 uhlíky. Takže v kombinaci jako 3 uhlíků HMSka a nějaké světloty, tak to zrovna není úplně styl kouření, který já bych preferoval. Každopádně hrál jsem si s tím, je to použitelné, když si trošku víc hrajete s teplem a si všimnete, i jejich korunka je skleněná, takže čistota chutí maximální, ale strašně hluboká a jako tohle korunka na 50 gramů. Což není dneska úplně jako standard si nabíjet takovéhle šlehy. K tomu ještě můžete dostat málo zabalený, ale takovýhle plíšek, který z korunky dělá vlastně Vortex. Dáte to dovnitř, samozřejmě bez toho obalu HMSko a čus. I HMSko taky nesedne úplně na každou korunku, pokud byste to chtěli používat s vlastním řešením. Je to hlavně pro fanely, na klasiky z těch používaných známých to nesedne téměř nikde, možná na Solaris. By to mělo jít v pohodě, ale i tak je to proto, že tady vlastně na spodku toho HMSka jsou takové výstupky, ale na hranách a většinou, když je to HMSko takhle velké, tak na těch hranách to leží. A takhle to na většině korunkách neleží, ale naopak se to tak jako divně nadzvedává na stranách, proto to moc nefunguje. Takže, abych se k tomu dostal, já používám Seabloom nejradši s vlastním řešením, vlastní korunkou, hadici klidně používám jejich. Je to velice jednoduchý systém, kde vlastně na samotný tácek si ze spoda dáte tohle těsnění, zatlačíte to takovým plíškem, downstem, který tady je vlastně nasazovací, tak v opačném případě má na konci závit, vy ho našroubujete do toho tácku a pak už celé to řešení zabodnete dovnitř na těsnění. Všecko drží pevně, všechno funguje a myslím, že my už si můžeme zakouřit. Seabloom v celé své zářivé kráse. Kombinace nerezu, kterou najdete na tácku, zpětné ventilu, konektoru na hadici a taky na podstavci,
podstavec je zase takový lehce obalený nějakým popraškem. Není to hladké provedení, ale to spíš takové drsnější. Je vybavený silikonovýma nožkama, na kterých to všechno hezky drží a nikde vám to nespadne. Váza, ta je perfektně ručně dělaná, vyfoukaná, tam s tím žádný problém nemám, ani neodlézala barva, což se někdy stává. Hadice je kratší a na ústek z hliníku je pohodlně lehký. Nonstem je kratší a optimálně sednete váze, takže můžete lít vodu jenom do té dolní části a je relativně úzký, takže hlínko má dobrý zvuk, ale zase ne tak šílený tah, protože to dole kompenzuje difuzor. Anglické slovo bloom neboli kvést se hezky ukazuje právě na tácku, který má podobu takové rozkvetlé květiny. A má relativně ostré hrany, takže zase pozor, abyste se o to náhodou nezranili. Váza má super široký vstup, takže to můžete vyčistit i houbičkou, po případě k tomu Medius dodává přímo jako tady štětky na čištění a takový kus látky, kterým to potom můžete vyleštit. Můžete slyšet i ten pištivý zvuk, který mě dost triggeruje, ale časem si na něho určitě zvyknete. Každopádně prý je to teda pomůcka, jak jsem říkal, proto, aby jste dýmku nevytopili. Dýmku si můžete pořídit ve třech provedeních. To první je flexi a dostanete v podstatě celou dýmku s konektorem na hadici a s konektorem na korunku. Potom si můžete koupit flexi hose set, který jde i s hadicí a náustkem, a potom hot wave, kde to dostanete s jejich korunkou, s jejich HMSkem a taky vlastně s hadicí a náustkem, prostě kompletní set. Ten základní flexi set vychází na nějakých 8650 Kč, pokud byste chtěli ten flexi hose set s tou hadicí a náustkem, tak to vychází na 9980 Kč cca, a pokud byste chtěli jejich hot wave, HMSko i s jejich korunkou a všema těma srpedíčkama okolo, tak to vychází na 13,5. Tohle je taková odpověď, dejme tomu, na hodně vzrůstající segment luxusních dýmek do nějakých 10 000. Dá se to srovnat například s SO Mood. Na rozdíl od SOčka tohle má podle mě příjemnější zpětný ventil a větší a použitelnější tácek. Každopádně je to už na každém, komu se co líbí více. Za mě je to dobrá, dostupná Meduza. V podstatě do 10 000 kdo by si řekl, že by si dokázal pořídit Meduzu. A myslím, že i tohle je ta filozofie, s kterou Seabloom šel na trh, aby to bylo něco pro většinu dýmkařů. Mohli si na to dát vlastní korunku, vlastní HMS, vlastní hadici, tedy si vlastně tu Meduzu přizpůsobit svým kuřáckým návykům a užít si kvality Meduz i u sebe doma. Přednosti a negativa. Pochválil bych určitě celkové provedení dýmky, protože z toho smrdí kvalita a ta dýmka je hezky stabilní, což znamená, že ten podstavec udělali opravdu poctivě. Líbí se mi i možnost vyndávacího zpětného ventilu, kdo chce, může si tam píchnout i druhou hadici. Podsvětlení určitě potěší a tah je dost příjemný. Co se týče negativ, tak určitě ten pískací zpětný ventil. A když třeba tu dýmku čistíte, tak na ní vevnitř ulpívají často kapky, kterých se jen tak nezbavíte, pokud nemáte jako ten jejich čistící set, anebo to třeba neprohříváte fénem, jako jsem to dělal já teďka před tímhle natáčením, aby mi tam neulpívalo na sucho tolik kapek. Samozřejmě teďka už tam ty kapky jsou po celé vnitřní vrstvě a jinak té dýmce prakticky takhle není co vytknout. Pokud si vezmete vlastně jejich korunku, jejich HMSko, tak to je úplně jiná kapitola. Jak jsem říkal, rád pracuju se svým vlastním vybavením a ta velká korunka plus HMSko, které na dva uhlíky jede jakž tak, že na tři uhlíky je to zase třeba na tu světlotu moc, tak určitě fajn pro lidi, kteří jsou zvyklí pracovat jako s Meduz věcma, já preferuji radši to svoje vlastní vybavení. Děkuji Meduze za půjčení této dýmky a taky chválím za to, že vlastně svůj výrobek dokázají dostat i do nižší cenové kategorie, takže si ho může vyzkoušet více lidí. Tímto se loučím a mějte se hezky. Čus!